Takže čau lidi, vítejte u mého dalšího dílu z hry Two Taken. A jsme vlastně tam, kde jsme minule skončili, což je potom, co jsme dosáhli 100 odběratelů a dokončili jsme pátý den. Dneska jsem se vlastně rozhodl pokračovat, že jo, jinak by toto video ani nebylo. Takže začneme denním vlogem, který se bude nazývat, ježíš, to jsem si měl vymyslet ještě před natáčením. Budu třeba složka. Jo, prostě nějaký random názvy, ono to stejně, jako se na to nějak nemá úplně vliv. A prostě budu teďka točit vož na složce a budu tam nějaký kraviny asi říkat, já nevím. Zatím máme asi rekord 46 hlednutí, nebo já nevím, jestli jsme dosáhli ještě větší rekordu, ale teďka tady to bude asi větší rekord, složka, ty vado přesahuje naše rekordy. A máme koment. A nepřestanu dělat videa, promiň. Počkej, ne, nechci, já se chci podívat, já nemám taky, aha, tak natočíme basic vlogy a dám tohleto, jo, to je dobrý, já bych řekl, že to by mělo být, to by mělo prozatím stačit a moc úspěch to úplně nemá, ale máme i předtím video 90 shlednutí, což je mnohem lepší, než vlastně nic, že jo. No i když, ono to je docela dobrý. A, to byl komentář za k ničemu, ale tak v pohodě. Ježiš, proč koukám sem, já se můžu podívat na naše body, máme jeden. A na tagy potřebujeme dva. Tak, to nevidím úplně jakože zdravě. Tak natočíme ještě tady něco o Facebooku, jo, o Facebook se lidi zajímají, hodně lidí ho používá, jak by to mohlo být. Máme už 125 odběratelů, wow. Tak jo, máme už 17 videí a 76 dolarů, nebo jak to mám vlastně říkat, já furt nevím, jak tomu mám říkat. A tady to video, no, více jak 50 to nebude. To ani náhodou. Pardon. 46, no to říkám, že to víc jak 50 nebude. Budeme mít další level hnedka, asi potom co se vyspíme, takže další pozitivní pro nás, budeme moct točit tagy. A jo, tady, to vypadá dobře, jsou tam draci, tak v pohodě. To mi připomíná, no nic. No, uvidíme. Bude to mít pajdu? Ne, ani náhodou. Ani náhodou. Moc se mi do postele teda nechce, protože máme jenom 76 dolarů a to není úplně moc, aby jsme rozdávali. Ale tak pojde, tyjo, 7 dolarů za nájem. Ježiši, já bych mohl koupit ty tagy. Jo, máme tagy a... jo, zrovna máme... Co jsem to udělal? Ne, co jsem to udělal, co jsem to udělal? A můžu si dokonce vybrat tak. Otázky, na které se nikdo neptá a co je v mém iPhoneu? Nemám, nebo, aha, to je phone, jo. Sorry, já jsem zrovna chtěl říct, že nemám iPhone, ale já už jsem tam viděl to jíčko, protože to je úplně všude skoro. Takže, smůla, no. Karolek, točíme to s Karolegem, tak to bude hodně zajímavý. Ten asi nebude moc známý, ale bude to mít víc jak pajdu aspoň, jo? Aspoň něco na tomhle kanále. Aspoň se tady můžu pyšnit tolika odběratelem, a když nemám tolik odběratelů na reálném kanále, jo? Pojď. Znám tohle, co je koment, nebo já nevím, nevím přesně překlad, nevadí. Další denní vlog se bude jmenovat Tlaj. Župan. Jo, to zní jako plán. Já jsem chtěl říct play, ale to zní jako plán, jo? Kdyby náhodou nějaký spory. OK. Ohohoho, tak to je co? První peníz. Ohohoho. Dva? Ty kráso.
Jo, nějaký tady jsou dobrý, ale nějaký fakt jakože docela špatný, no. Ale tak pojď, vydělali jsme první dolary. Jo, budeme tomu říkat dolary prostě, je to v angličtině, tak to budou asi dolary. Natočíme, tak otázka, na který se nikdo neptá, to zní jako plán. Natáčení, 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 divado, to je rychlý natáčení. Jo, tak, děkuji, že jste si skládali toto video, kecam. Tyvado, ale počkej, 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 jak to teďka udělám? Já bych vás teďka ošedil o jeden den, protože jsem šel vlastně spát. Aniž by jsem chtěl, já jsem chtěl jenom odkliknout vlastně ten zvoneček, no. Teďka bych vás ošedil o jeden den. Já bych řekl, že vám to nevadí, takhle by jsem narušil celý průběh a to by nebylo moc dobrý. Tak jo, dáme, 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 dáme modrý sušenky. Koláče? To zní zajímavě. To budou nějaký borůvkový určitě. Mňam, dal bych si teďka úplně. Úplně jsem si teďka nahnal chuť, nevím čím to je. Jo, protože o tom mluvím, že jo. O, další docela dobrá sledovanost. Že by další dolary. Jeden. Pojď druhý. Skoč tam. Skoč tam. Skoč tam. Jdu, o, dva. Dva z deseti. To není úplně dobrý. Ale tak aspoň tady sam tam jsou ty dva, ne? Tak jo, tak pořád máme rekord 215. OK. Tak jo, jde. A já jsem unavený. Jdeme spát. Ty vole, já jsem vydělal 4 dolary a prodělal jsem 8. To není pěkný, to není vůbec pěkný. A máme nový tag. Selfie tag, jo, to zní dobře. Karolek, jo, to je na nějaký určitě nějaký kámoš, ty vole, do mýho kanálu. To je jak B kanál, tady to, ten Karolek, pro mě už, na tady v Tubetikonu. Pojď, přesto, to nedá. Tak ale, alespoň 80, 80, jo, je tam 80, 83 sice na hraně, ale furt to tam je. Dobře, udělám jí líp, no, já to tady zrovna úplně hrozně moc ovlivním, jo. Tak jo, teďka zkusíme udělat reklamu. No nevím, jestli to je úplně reklama. A uvidíme, jestli bude mít více jak 215 sledovanosti, jestli je slavnější. To zní jako plán, ne? Tak jo. To editování, nevím, no. Ale možná. Ne. Nebude mít víc. To je jasný. Prostě plajžupan je úplně nejbest. No, to zase se ne. Ou, ale vydělal mi jeden. Špatný. Špatný. Tohle asi taky špatný. Tohle taky docela špatný. Láfa. To nevím. Takže 4 špatný, jeden nevím. Takže 5 špatných. To zní dobře. New Doggy, nebo Rostomlý? Sušenky? What the fuck? Tak dáme roztomilý sušenky, jo. To určitě budou nějaký perníky a tam prostě budou namalovaný nějaký obličejíčky, nějakých zvířat nebo nějakých smutných obličejů, trpaslíků, já nevím čeho všeho, ale určitě to bude něco takového podobného. Zatím máme jako 215 sledovanosti, nebo jakože shlédnutí a za chvíli dosáhneme 200 odběratelů, ale předtím ještě dáme natočit nějaký to video. Epic YouTube, anebo... Ne, dáme Epic YouTube. O YouTube se taky zajímá hodně lidí, takže... Však prečo ne, že ano? Tak jo, dělej. Editing. Oh, to nic moc. Budu rád za stovku. Jo, stovku to bude mít. Snad. Pojď, stovka. Stovka. Jo, je tam. Minuje se... Co? Tak ti do prdele. Jo, jsem na dalším levelu retardace. Děkuju. Já jsem chtěl říct zrovna, že už máme 200 odběratelů, ale máme jenom 161, protože nás nějaký idiot schodil a nemáme energii, musíme jít spinkat. Minus 9, viděl jsem 2. Cože? A máme nový tag. Od koho? Nevím. Otázky... Nebo jakože nikdy nepokládané otázky? Počkej. Vždyť ten idiot nás předtím schodil. Ten zagrajník. Tak je to dement.
To je fakt idiot. Fakt, to je nepřítel našeho kanálu. To asi nikdo není, ale prostě je to šmejt. On nás chodí, on nás obere o 21 odběratelů, nebo kolik to bylo. Ne. Jo, no, vlastně to, teďka se nám tady objevila tabulka, protože tady tu hru si můžete buď stáhnout zdarma, a nebo si ji vlastně můžete koupit. A to vám právě, že takhle vyjede vždycky u té neplacené verze tabulka. A vlastně jakože kde si ji můžete koupit, že ano. Já už jsem se lekl, že ten hajzl za nás chodil zase. Ano, ano, tak jo. Hezky, Kamile. Teďka jenom to právě zaspívat a potom by to mohlo být dobrý. Tak jo, zkusíme... ne, zkusíme... Doperžupan. Jo. Takhle. Zkusíme, jestli přesáhne náš rekord 215, tuším, že to bylo. 215 sledovanosti. Je lepší jak my? Nebo ne? Já bych řekl, že ne, to určitě ne, to nemůže. Ne, že bych mu nevěřil, jo? Nemůžu se dívat na komenty během... Jo, jasně, jo. A není lepší jak my, je to jasný. Before 301. What the fuck? Před 301, I love Minecraft. Oh, děkuju. To jsem potřeboval slyšet. Teďka se kouknu na tvoje videa, aby jsem se podíval, jak moc ho dobře i hraješ. Ale nemůžu. Borsuk, aha. This was boring. A docela špatný komentář, ale nevadí, no. Se stane. Hejtři jsou všude. Nevím, mám chuť na pizzu, tak si dám pizzu. Jakože natočím něco o pice. Ty vole, máme to pro 188 odběratelů. Kdyby nás tam ten idiot neskodil, už máme mít přes 200. A za chvíli dosáhneme 10. dne, což znamená, že ukončím tohle trošku kratší video, který je ochuzený o je vlastně jeden den z důvodu mé nepozornosti a nedosáhli jsme o 187. Teďka se můžeme modlit, že za poslední video dostaneme bláznivá pizza, jo, to zní dobře, mám hlad, že dostaneme vlastně 13 odběratelů, že jo, aby jsme aspoň dosáhli 100 odběratelů za jeden díl, to by šlo. Buď by se to mohlo dát po 5 dnech, anebo po 100 odběratelích. No i když ono by to bylo docela těžké, kdybychom potom měli už přes, já nevím, 50 000 odběratelů, že jo, tady v Tipticonu. A prostě v postovce by to už asi moc nešlo, že ne. No a... No, já to vidím na ukončení tohoto velice krátkého videa. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, popřípadě odběr nebo nějaký komentář a uvidíme se zase, tuším, že u Skyrimu, jelikož to dávám na stříhačku, ale abych neodbočoval od tématu, tak uvidíme se zase u dalšího dílu. Takže zatím, čauko.